Do roku 2015 jsme vstupovali s jednou velkou prioritou, a to bylo zlepšení technického stavu škol, školských zařízení. Povedlo se nám dokončit zateplení několika škol, nejviditelnější asi zateplení základní školy na Slovance. Povedly se nám na školách některé opravy, úpravy. Povedlo se nám zlepšit i stav sportovních areálů, například tribuny na městském stadionu a vybudování chodníků na městském stadionu. A za velký úspěch považuji i to, že Česká Lípa má nové opravené chodníky, že jsme pokračovali v programu domácích čističek odpadních vod pro okrajovou část Častolovic, že jsme vyřešili zastávky v Dobranově a v Okřešicích. A za velký úspěch považuji dokončení i generální opravy kogenerační jednotky ve sport areálu. V roce 2015 je takovým významným milníkem i nastartování regenerace sídliště Špičák v České Lípě. Je to největší sídliště v tomto městě, už má za sebou taky pěkných pár desítek let a v době, kdy vznikalo, tak bylo nějakým způsobem nadizajnované, ale jak čas běží, tak lidé už mají dneska jiné potřeby. A proto ta regenerace musí odrazit potřeby současných obyvatel tohoto sídliště a že se nám podařilo v roce 2015 tento projekt spustit a je před námi nyní období, kdy budeme toto sídliště postupně měnit tak, jak budou jeho obyvatelé potřebovat, to považuji za jeden z velkých úspěchů. A protože občané města Česká Lípa chtěli také více sportovišť a dětských hřišť, tak můžu být potěšena tím, že nám vyrostlo nové workoutové hřiště v městském parku, nové workoutové hřiště na městském stadionu, další hřiště vyrostlo v sport areálu, máme také nové hřiště v areálu v Dubici a disc golf na severu. V roce 2016 budeme řešit hlavně parkoviště v oblasti regenerace sídliště Špičák s akcí, které jsme začali v roce 2015. Rozhodně bude pokračovat penzion pro seniory v Dolní Lipchavě. Základní škola Jižní dostane opravu dalších dvou pavilonů. Vodovod v Častolovicích se v roce 2016 jednak dokončí a jednak se přesune i do dalších okrajových částí města Česká Lípa, do Okřešic, do Písečné, do Dobranova. A v letošním roce se také začala projektovat cyklostezka Ploučnice a venkovní bazén. V roce 2016 proinvestuje město Česká Lípa 128 milionů korun. Proinvestujeme je v několika prioritních směrech. Především chceme zlepšit technický stav objektů města, a to jak bytů, tak školských zařízení, sportovních a rekreačních zařízení a domova pro seniory v Dolní Lipchavě. Další prioritou je dopravní situace ve městě, její zlepšení, zlepšení stavu chodníků a komunikací. Třetí naší prioritou je projektová příprava dlouhodobých významných investic města, jak venkovního koupaliště u sport areálu, tak revitalizace kulturního domu Krystal, tak aktualizace studie Škroupova náměstí a cyklostezka Dubice. A poslední prioritou je příprava strategických dokumentů města, zvlášť tedy strategického plánu města, aby všechny tyto investice měly vůbec nějakou hlavu a patu i z hlediska dlouhodobého rozvoje města Česká Lípa. Musím zmínit v oblasti zlepšení dopravní situace a bezpečnosti občanů i takové drobnosti, jako je plánovaný nákup kamerového systému na křižovatku se světelnou signalizací na hlavním průtahu městem, kde se stále jezdí na červenou, nasvětlení přechodů, který bychom mohli mít zhruba 10 v roce 2016. Chceme vyměnit dožilé stožáry veřejného osvětlení a chceme samozřejmě pokračovat v obnově dětských hřišť.